No nic, ale tak se asi rozšíříme úplně. Ačkej, tady bych možná rád postavil nějakou cestu. Tady postavím. Ale já to udělám stejně, jak jsem to udělal v tom. Tam té nové zóně, co máme v Let's Play. A to takhle. Tak. Ono to sice takhle přesekne tohle, ale... What the fuck? Tak. Super, super, super. Stavíme, stavíme, stavíme. Stavíme tady? Asi jo. Proč ne? Tady ne. Čau, přišel jsem o něco. O 2 hodiny 12 minut streamu a o tohle město zatím. Ty jo, to jsi už stihl takhle rozšířit, jo. Ty teda nezahálíš, ale normálně. Ty teda normálně nezahálíš. Tady to asi bude možná taky potřeba postavit. Hold, budeme to muset tady pořádně zastavit všechno. Protože evidentně potřebujeme spousta lidí. Ne, tady nechci. Takže to celý takhle zastavíme. To mě fakt štve teda ty obchody, no. Takže pokud chcete, jak to ale udělat, jo, protože ty obchody upgradeujou dřív, jo, my tady teďka se rušejí, no. Ty obchody upgradeujou dřív, než se dokážou vyprodukovat nějací studenti, kteří by v těch obchodech pracovali, v těch upgradeovaných obchodech. A vzhledem k tomu, že tam teda nepracujou, no a už je to zase v hajzu, že tam nepracujou tak vzdělaní lidi, jak by měli, no tak, tak se to ruší a mizí to všechno. To je blbé. Nesmíme zapomínat na parky teda. Jako tady. Co je tohle? Cross Country Ski Park. Ty kráso. Ježišmarjané, proč je to? Otoč se! To tam nemůžu stavět. To je hrozný. To je ten další, to je ta další. Kdyby aspoň tenhle park s touhle ledovou sochou, po každý, když ho postavím, vygeneroval nějakou jinou ledovou sochu. To je nápad. Náhodně generovaný sochy. Že by tam byl třeba, já nevím, 10 soch v rotaci a po každý by to vygenerovalo nějakou jinou. Ne, ono to vždycky nějakého jelena tam pitomýho. To je taky malý, ty bláho. Postavíme tady. Ne? Ne? Tak. Tady. To je na bruslení. Jo, a tentokrát tam mají automaticky bruslaře už. Dřív tam ty lidi museli přijít do těch parků, aby tam byli vidět nějaký lidi. A tady mají normálně už hotový bruslaře. V tom, když to člověk postaví. Dej tam ty low obchody. To jsou ale low obchody, víš? Low density, to jsou low obchody, jenže oni upgradujou. Oni jsou na druhý úrovni už. A oni na druhý úrovni potřebujou... A už jsou tady první lidi zaměstnaný, super. Oni potřebujou well educated, což jsou středoškolsky vzdělaný lidi. Jenže ono trvá nějakou dobu, než oni se ty lidi vzdělají, že jo, středoškolsky. Takže mě ty obchody upgradeovali moc rychle. A... Pak neměli, tam nebyl kdo by tam pracoval, takže to zavíralo, jo. A tady vznikly hezký. Hele, to je bowling. Bowling tady je, super, akorát organik. Nikdy ten vzhled toho obchodu neodpovídá tomu, jak se to jmenuje. Ale vypadá to fakt špičkově, ta hra. To jako se musí nechat.
Vzhledově to je úplně bez chybičky. Tady by to chtělo pak ještě nějaký park taky postavit. Líbili už v tom tenisu a nikdo tam nemusel dojít. Aha. Líbili v tom tenisu. To je fotbalový hřiště. Kde mám tenis? Tady mám tenis. Tak to možná platí jenom pro ty stažený. Pro ty stažený asety. Já věděl, že tady mám baseballový hřiště. A já jsem tam postavil v tom Let's Play, jsem tam postavil kino, autokino. Postavíme tady další park. Kde ale? Jsem to zastavil. Tady je přesně místo na park. To je osud. A už upgradujou. Jsou z toho celý hotový a upgradujou. Já si potřebuji stáhnout ten mod, až to upgradujou všechny ty mody na ty všechny blbosti, co se tam dají přidávat jako lampy a tohle, protože tady je to taky blbě osvětlený. Darlone, nechceš vovko? máš to Paradox logo jako park. Tam je park. Jako asset stažený, nebo to má být ve hře někde? Myslím, že ne. Myslím, že určitě ne. Veřejný záchod. Hele, počkej, vyzkoušíme nějaký levný park. 2000. Jednakrát jedna park, ale on nefunguje totiž. To je, jo, funguje, tak. Ale to není ten můj park, já měl jiný park. Tohle to je... Ale taky funguje. Super. Tak budeme čítovat zase s tímhle. Fond se změní. Ono to funguje i na ty asety. Kapacita 150 návštěvníků. Děláte si srandu, jak se tam vyjde 150 lidí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Maximálně, když jsou hubený. Si posedaj, plus dalších 50 bude stát kolem. Tak v Parks and Recreations. Nejmenší park na světě, nebo ve státě. Co tam měli. Ale tak jdeme čítovat tady s tímhle miniparkem. Nikam to naházíme. Tady můžeme pak postavit nějaký normální ten. A tady ještě naházíme. Počkej, a to mě zajímá, jestli se teda změní i tyhle veřejné záchodky. Prdem někam veřejné záchodky. Tady třeba sem. Ne, někam... Tady jsem, na náměstí. Oni to mají takhle chytře udělaný, že opravdu jakýkoliv asset se... Fakt, dobrý. Já myslím, že ty tvůrci budou muset nějak upgradeovat ty asety a něco přidat nějaký, já nevím, filtr nebo bůh ví co. Ale ne, ono to funguje takhle. Tak to je krásný. Hele, 2157, my možná přežijeme, možná si budeme muset vzít teda ještě půjčku jednu. Sakra, Darlone, T-Mixy bude muset postavit další část tvýho průmyslu. Protože to asi nestačí úplně. Ne, tady, jo. Tak. Voda. Jak jsme na tom s elektřinou? To je v pohodě. Co teplo? To je úplně v klidu. Stále nám tady opouštějí Café Bene. Ale Café Bene vypadá dobře, ale na zahrádku bych si asi nesedl teďka. Dá se sednout ještě na fontánku. No dobře, tak 60 lidí. Nebo kolik.
70, 80 lidí. Ale 150 ne. Jinak si, jak se spokojený s tím DLC. Vizuálně špica. Vizuálně špica. Obsahově co nám ve výsledku všechno přidali? Přidali nám tramvaje, že jo? To jsou jaký ty hlavní věci. Tramvaje přidali tu údržbu těch silnic, což jsem nečekal, nebo nevěděl, nedočetl jsem se to. Takže to je rozhodně zajímavý, to se mi líbí. Tenhle novej, nějaká nová věc, že jo, o kterou se můžeš starat v té hře, protože doteď tam toho moc nebylo. Co ještě přidali? Přidali to teplo, to je taky zajímavý takový feature. Hele, saunu, můžem někam dát saunu. 25 000, to je moc, to si nemůžu dovolit. Takže to je další takový zajímavý feature. A pak teda, to je tak nějak všechno, že jo, co přidali. Teplo, tramvaje, tu správu silnic, sníh a tak dále. Trošku mě zklamalo to množství tady těchto věcí, jako co tady přidali k tomu After Dark. Tady jsou v podstatě dvě věci. Snowmobile Truck, Ice Hockey Rink a tohle. Což je akorát to samé, co už bylo. To není nový, to je akorát předělané. Tady je Fishing Tours a tady je... To je jako víceméně to samé. Prostě lehce předělané. Jako nic novýho. A to můžeme postavit možná tady, ale to bych musel dát distrikt nějaký, to je do. A to množství těch parků jako taky, že nic moc tam není, ale zase na druhou stranu City Skylines žije z těch asetů, který dělají lidi, z módů, který dělají lidi, takže ono na tom ve výsledku asi moc nesejde, že toho tolik nepřidali, protože to začnou přidávat pak lidi sami. Ta cena 12,99. Nevím. 9,99 možná. 9,99 možná bylo takový asi zajímavější. Kam tady dáme park? Tady dáme park. Tam jinam park totiž nedáme. Ten z ty jednakrát jedna parky jsou taky fakt takový cheating, no. Protože oni mají strašný rozsah. Kolikrát větší než některý ty obrovský parky. Ale jinak jako jo, jinak super to DLCčko, jinak se mi líbí. Akorát teda... Začneme asi novou sérii s tímhle městem. Co vy na to? Že to uložím, rozkouskuju na jednotlivý díly, protože to budu mít díly na hodně, hodně dlouhou dobu. Si trošku ulehčím práci. Už teď mám asi tak 4-5 dílů. Tak to můžu postupně dávat. A u toho druhého města tam akorát vytvoříme třeba časem ten ski areál nebo něco takového, ale tohle z toho vyloženě necháme jako zimní město třeba. Uvidím. Darlon, a zde moc děkuji za Euro Truck Simulator. Hele, nemáš záč vůbec. Nemáš vůbec záč. Víte to, já tady mám možná najdu ještě nějakou další hru někde. Něco. Myslím, že tam mám Chivalry. Tu 3D akci s těma rytířema. Znáte? Máte? No, Darlone, teda T-Mixy, jakmile jsem v plusu, tak to mažu, že jo? Ne, to ne. Ale furt poptávka obrovská po průmyslu, tak jdeme dál, no. Chivalry Medieval Warfare se to jmenuje. Máte, znáte, chcete, nechcete. Ale tady to upgradeuje. Už nestrácíme tolik peněz, což je super.
Tak. Mountain Blade? No jo. No jo. To je super hra. Chtěl jsem zase dělat nějakou sérii z toho. Chtěl jsem zase dělat nějakou sérii. Něco konečně jako pořádného, ne ten western. Přemýšlel jsem, že nějaký mod třeba, že bych udělal. Ale všichni víme, jak ty mody fungují. Nebo spíš často nefungují. Tak jsem možná spíš přemýšlel, jakože udělám ten native, ten normální. A... Ježí, nemáte vodu. Ale nevím, no. Ne, to musím prodloužit. Vy nejste rádi, že máte silnici, nebo co? Nevděční parchanti. Tak. No, tady začíná jezdit čím dál tím víc nákladňáků. Tady to bude problém. Tady to bude velký problém. Tady se bude muset pak časem upgradeovat silnice, to 100%. A tohle to není moc praktický. To, co jsme tady udělali. Takže tady spíš to budeme muset navázat nějak jinak, no, to si. To nějak budeme muset pak vymyslet. Fire with sword. No, hele, to mě jako... To mě docela bavilo, ale není to moc oblíbený a není to ani moc jako chválený, no, ten DLCčko. Tak, kolik máme vůbec lidí? 1900, 60 lidí, 1300. Hele, dostaneme se dneska do plusu. Dnešní cíl je dostat se do plusu s penězma. A pak končíme, protože už toho mám teďka docela plný kecky za dnešek. A akorát teď si potřebuji odskočit na chvilku. Na to nechám běžet asi. Že jsem ti chtěl udělat vlastní park. Já už jsem ho skončil. A ježišmarja, to naštve. Jako jsi dělal v tom asset manageru, jo? Cities. No, tak ty kráso, to nasere. Já bych stavěl v obchody, ale když ty lidi, hele, už máme vzdělaný lidi, furt to tady pracuje tak nějak, jakože, ale jo, hele, počkej, podíváme se na statistiky. 12%, super. Základka. Jak je na tom základka? 200... Proč tady prostě ty lidi nepracujou? Dobře. Uděláme zase nějaký obchody někde. Potřebujeme také obchody, aby generovali nějaký peníze, nějaký zisk. A jo, tady uděláme. Tady uděláme velký obchod. Vedle toho, vedle bruslařského parku v podstatě. A je to v podstatě park. Jsem se ani nepodíval, jak vypadá tohle.
Všechno krásně, úplně detailně zpracovaný. Co je tohle? Informační nějaká tabule, cedule? Ha. A už se tady dostavuje první nedostatek pracovníků. Trošku jsme to rozjeli s tím průmyslem a už se začínají ohlašovat lidi, že je nedostatek lidí. Možná uděláme druhou dálnici tady vedle, která bude spíš svádět tohle. A pak nějakým, jestli existuje nějaký mod, který by dokázal zamezit, aby nákladňáky, jo, tady by se dal heavy traffic ban na tohle, na třeba na tuhle část, a oni tam nebudou jezdit. To by teoreticky šlo. Včera jsem dokončil XCOM Enemy Within na normál následek XCOM 2. Enemy. Tak co? jo, no, taky jsem na to koukal, ale tyjo, na to bych teďka fakt neměl čas. Tyjo, tak konečně tam něco postavili. Game Studio, vývojáři, a Mikrondo, a ono hoří. Konečně se tam něco uchytilo, nějaký barák, nějaká budova. Fold Tech, haha. To je dobrý. Vždycky myslím, že tady něco hoří a on tam teda hoří jenom to ohniště, no. Tady nejsou žádný obchody. Tak. To nám upgradeuje. Tady možná necháme nějaký místečko. Teďka teda vůbec nemám plán, co dál. Tak jsme na tom s parkama, tady by se dal prdnout nějaký park. Ale teďka, když vím, že tam máme ten 1x1 park, tak je to docela v klidu. Hele, zkusíme dát 1x1 park sem. Já mám pocit, že ono to taky pomáhá těmhle s těm. No, lehce nějak. Spíš ne. Ale jo, něco se děje, ale jaký to má vliv na to? Co to dělá? Vydělávají víc peněz? Nebo... jsou víc happy? On je taky strašně levný, 25. To je fakt cheat tohle. To je fakt velký cheat. Jo, tady není nic vidět, ty. Tady toho víc vidět v podstatě. No, všechno to je zelený. Možná nám to začne, počkej, dělat víc peněz. Daně s tím asi hrát nebudeme zatím, asi. Kolik máme? Oni nemají žádný level. Mají level 1, 2, 3, ale to platí jenom pro ten obecný průmysl, co? To neplatí pro ten specifikovaný. Pak máme tady máme co? Level 1, 2, 3 už taky, hahaha. Level 1, 2. Jenže problém je, že jak nám začnou upgradeovat baráky, tak budeme přicházet o nevzdělaný lidi. No tady už jich je málo strašně. To bude blbé.
Jen z toho konce mám asi 270 snímků, byl F10 spam. Stížím, že mi neodpadlo. Dobrý konec, jo. Ale můžeme postavit baráky ještě. Jo. Teď se mi nechce moc stavit baráky. A, ah, jsme v plusu. Tak čau. tak ještě chvilku, kolik je? 18.06. Tak dáme do 18.30. Budeme mít zhruba 3 hodinky streamu. To bude akorát. Tady postavíme zase takovou... u zátoky něco. Jo. Je tady zavedený všechno. Zhruba. Tohle by mělo stačit. No, tak to uděláme. Vystavit se jenom tady zatím. Takhle, zase domky. A možná bych tady udělal tyhle ty domky takhle jenom. No to vždycky přiláká... specifický typ lidí. Ale mě to bude zase trošku jinak vypadat. Oproti tomu, co máme jinde. Tak. Jo, to nejlepší. Přežil si to ty, Senjin a já, bohužel paní S se musela obětovat. Takže my jsme bojovali s mimozemšťanama, jo, se Senjinem. Ty kráso. Počkej, jo, vyjdou Darkest Dungeon videa. Tam si taky můžeš pojmenovat hrdiny, takže to asi mám dva díly. Jeden teda se nepočítá, ale vydám ho stejně. A tam se pak můžou pojmenovat hrdinové, takže to asi pojmenujeme takhle. Vypadá pěkně to město, že jo? Díky, jo, nevypadá vůbec špatně. Akorát tohle mě teda štve, že... Co to je za tu velikost? 2x3. 2x3 obchod, ten low density, je v podstatě jenom jeden typ. To je blbý. To je blbý, no. Tak tady postavíme 2x2. Ne, barák, ne, tady takhle 2x2. Ať se to trošku prostřídá. A hnedka už upgradujou na druhý a jdou na třetí, ty bláho. To nějak roste. Strašně, rychle. Tak. Tady to vypadá trošku monotónně, no, díky těm lenciem. Fakt, to je prostě stejný barák. Dokola, akorát má jiný billboard. Tady má stejný teda. Jaký soba? Myslím, že T-Mixi máš tady velkou konkurenci. Tady obrovský řetězec Yakisoba Noodles. Yakisoba Tasty Noodles. Chutné nudle Yakisoba. Tady začínají pomalu, ale jistě přejímat, tady taky, přejímat vládu nad městem. A myslím si, že tvůj dřevařský průmysl, ale stále vydělává asi víc, že jo.
No. Nevím, nevím. Obchody se nějak zmátořily a vydělávají teďka hodně. 2780. Tvůj průmysl teda nějak zaostává, hele. Čau, Dané. Jsem nový na tvém kanálu. Tak vítej, vítej, Danieli. Vítej, doufám, že se ti tady bude líbit, takže si, že se podíváš na videa a že se u nich pobavíš. Dvě holky v mecích to taky přežily. A gratulky 11 000 odběratelům. Jo, vlastně 11 000, to už jsem měl. Jo, dobrý, já jsem si říkal, jestli jsem měl nějaký milník teďka. Nějak ztrácím přehled, protože teďka to lítalo nějak strašně. Vylítlo to nahoru, to bylo díky tomu debilnímu v úvozovkách Who's Your Daddy videu. To teda chytlo strašnou popularitu. Protože taková ptákovinka, no. Ale tak to samozřejmě zase rychle odpadlo. Zkusíme 3x3 baráky a 3x4 baráky. Uvidíme, co se tady postaví za nový obchody.